show you how to turn it up a notch. Once you get a swimming pool full of liquor, then you dive in it. Pool full of liquor, then you dive in it. I wait with you bottles, then I watch. Lidičky, dneska vás vítám u takového dobrýho vlogu. Takže dneska bude o tom vlog prostě takovej jako, to mám říct, prostě takovej hrozně jakože uskupující, nebo jak to mám říct, prostě jakože hrozně, že nemusíte nic dělat, nemusíte asi na to koukat, nebo to je jedno. Ale tady ten můj vlog dávám na můj kanál. A teda dneska bude takový uspokojící, takhle uspokojící, to bude takový vlog. A dokud někdo mě nesledujete, tak mě sledujte, prosím. Tak já jsem si teda rozhodla, že teda jako, že vám třeba ukážu můj batoh do školy. Takže mám takový krásný batůžek. Na to už mám, já vám ukážu prostě výbavy. Tady mám prostě jakože tak jsem skoupila za 400 padek, tady tohle takovou klíčenku. Jo a krásnou flašku, abyste nevěděli, taková krásná flaška, kterou tady takhle zavřete a vůbec ji nemůžete otevřít. Ale když ji dáte takhle, jako, jo a když ji nebudete moct když ji nebudete moct takhle tahat, tak prostě vemte tady to. Čekaj, jak to bylo. Tady, jak to tady máte, tak takhle tady to vezmete a takhle to taháte. A teda zítra budu taky dělat asi druhý part, protože za chvíli, nebo no, jako nějak nevím, v kolik budu spát, ale zítra se vám taky ozvu. Budu taky dělat vlog. Mám 100, mám dneska dala 100, takže si zítra něco koupíme. A teda zítra budu mít oběd, takže to natočím taky. Já dneska natočím všechno a zítra natočím úplně všechno. Já teď nevím, co mám vůbec dělat. Ale nevím. Tady to mám na brejle, takže to mám docela dobrý. A tady mám nový sešity, učebnice ještě do školy, ale něco malinko, nám ještě něco chybí. No, ale ještě jeden sešit nám chybí, takže vám ho ukážu. Takže teda takhle, tady mám to jako, tady to je nic, tady tam, to si musím tady to nechat, tady tu klíčenku. Ta klíčenku, ten klíč. A tady to je teda moje klíčenka, nebo takové jakože, nevím, takhle na krk. Teda jakože do školy. Takže nice. Jo, a tady mám dva penály. V tomhletom jsou, já vám to ukážu. Takže v tom penálu, takovým hezkým, jsou teda fixy. Zmizí kružítko, gumu, taková hezká guma. Gumu, lepidlo a nůžky. A v tady tom druhým, který se mi opravdu líbí a docela se hodí k tomu, tak v tomhle tom, lidičky, mám jenom pastelky, pero a tušky. Takže tak. No a tady máme další kružítko. Chci mít hleči dvoje, kdybych třeba ztratila jedno, tak mám ještě druhý. A tak mám tady, máma mi teda koupila novou tabulku do školy, protože ona je docela drahá, 90 korun lidi, 90 korun. Nebo 90 nebo 80 korun, ale to docela jde, ne? No a tady to jsou teda jakože hodně sešitů. Docela jako hromada. Tady jsou malinký sešity a tady jsou ještě sešity. A tady jsou teda učebnice do školy. Takže my máme jako zeměpis, dějepis, ježiši, fyziku, tady máme samý matematiky, já se z toho normálně zblázním. A já vám teď takhle nechám aspoň takový malinký prostor, ale nevíte, co vůbec teď budu dělat.
Tady chci být právě ve stojce, nebo ve stojce teda. Chci být teda na takhle, jakože nechci sedět, já chci stát. No a jdeme, já jsem si teda chtěla vyzkoušet tady ten. Nejdůvec takji, vím, co je takji. To je s těma takovýma plácačkama. A moje kamarádka Nela, jestli teda sledujete, tak ji sledujte, i mě sledujte dokonce, Káju, Anetu, moje kamarádky ze Skibiček, ale i Nelu dokonce, jestli budete chtít. No a teda tady to, teda Nela umí, já to taky umím, akorát ono se to hází takhle, že to takhle prostě hodíte. Takhle, ježišmarja. Tak sorry. Tak já to trochu neumím. Vidíte? Prostě je to na... já dala jsem 2. Jo, 3. Ale jakože to jsem vám chtěla jenom ukázat. A víte, já zítra právě půjdu do Majmartu s mamkou po obědě. Po obídku půjdu s mamkou do Majmartu. Mám 100, takže si tam něco koupím. A tady to nevím, kolik stálo 70, ne, pade dokonce, ale dobré, to stojí 80 nebo 70 korun. Ale viděla jsem tam tyhle, ale úplně stejně 70 nebo 80 korun. Ale tady to, normálně jako, že no mé takhle to tam, ježiši, nějaký divný. Nějaký divný to mám, jak to bylo. Ale ne, to je jedno. Takže takhle to tam bylo. A za 50 korun má 49,90. Takže jsem teda úplně koukala. Jsem měla pade 100 teda myslím, nebo 100 něco, takže jsem si to určitě koupila. A já teda... Tady teda moje fotka z těch skibiďaček, ale sorry kvůli Vita. Protože ona jako je ve skibiďaček, akorát tam nemám ještě od ní fotku. Takže až se budeme fotit já, Helča, já, Kája, Aneta, Helča i Vitalia, tak vytisknu taky fotku a taky ji ukážu na skibiďačky. A určitě vám ji ukážu ještě tady na mém vlogisku. Takže takhle teda moje skibiďačky teda ještě vypadají. Nebo vypadaly, teď už nejsou. Takhle. Jako teda jsou skibiďačky, akorát nejde Vita, takže sorry Vita. No a teda... Nevím, co bych mohla ještě říct. Já si tady hezky pěkně chodím po takovém celém jako bytě, po pokoji takhle, chodím prostě takhle dokola, že co budeme dneska dělat. No, takže takhle jakože chodím, takže tady jako to jsem já, ahoj. Takže takhle máme jako hezký dvířka, tady dole, takže tady dole, takže tady jakože prostě tam to má a prostě jsem koukala na telku máma. A tady jsou prostě jakože to vypadá tak zrcadlo, ale nevypadá to jak zrcadlo, ale vypadá to teda jak zrcadlo, ale nejde zrcadlo. Jo, ale když takhle přijdete do toho bytu, tak tady je jakože sušička, tady jsou jako moje skřínka. Víte na co je vůbec toto? Takový větrák. Takže mám hezký GG větrák. Jo, tady je teda moje postýlka. Tady máme postel. No a tady mám prostě jakože moje věci a moji oblíbenou taštičku. No a takhle to prostě vypadá. A tady mám maminku, jak jsem byla mladá, ještě mi bylo nevím kolik, 7 myslím. A tady 2023 to mi bylo asi 11 nebo 10. No a teda nevím, co budu ještě dělat, ale prostě tady chodím po pokoji a prostě se nudím. Takže ještě nevím. Takže jestli máte rádi kolu, tak si jdu napít. Takže už jsem si teda šla pro pití a jdu do postýlky.
Ještě se s máma za chvíli budu loučit, ale jdu se koukat na drama seriál, prostě chápete, Still Together, jedno, jak se to říká. Teprve jsem dohrála, Brawl Stars, dokud znáte, co to teda je, nebo dokud víte. Takže já se teda s váma loučím a teda zítra se ozvu v druhém partě a budeme teda mít, myslím, že oběd, takže první snídaní to je jakože úplně jakože nechápu. A oběd to budu mít, uvidíte, takový speciální. Nechte se fakt. Vím, že jste zvědaví, ale nechte se překvapit. No a pak půjdeme do Martu a pak to ukončíme asi nějak večer. Takže čau.